Takže dobrý den, milí diváci, vítejte u mého pravidelného videoblogu, kde ochutnám a hodnotím různá piva. V dnešním díle jsme si pro vás připravili hned tři piva, jsou takovýhle tři krasavci, co jsem koupil v Lidlu už před nějakým časem, stály asi každý dvacku, je to z nějakého Steam Brew, nějaký soukromý německý pivovar, jsou to strašně silný piva, tady to má 7,5, tady to 7,8, tohle má 7,9, takže nás čeká určitě hodně výživná recenze a rozhodli jsme se, že všechny otestujeme právě v jednom videu, tak si to nějak pošerujeme a zhodnotíme, jestli vůbec nějaký z těch piv mají nějakou váhu, jestli vůbec nějaký se vyplatí třeba ochutnávat a pít, protože takový ty piva, který většinou mají hodně hezký obal, jak jsme třeba měli to pivo Žigu, tak chutnají většinou úplně špatně. Takže teď já začnu, mám tady Imperial Stout, nějaký černý pivo, měli jsme tady teďkon Oreo s Sahim, ty máš co? German Red. Německé červené, to tak to ani neznám, co? Na zdraví. My jsme si ani nepřitukli, takže jsi mě neuvítal. Ani, aha jo, tak vítám tady Sah, jo. Už tady je taková stálice, to už ani musím ho vítat. Zas to je z kopce ten tvůj pořád. To je úplně strašně sladké to pivo, nebo je to, teď nevím, jestli to je... Tím Oreem, co mám ještě v puse, jsme si možná měli dát něco jiného předtím. Možná, no. A já jsem si říkal, že na Oreo černé pivo nebude tak špatné. Ale to redko je fakt dobré. Chceš to vyměnit? Vyměníme. Zkus tohle. Ale takové silné sladké, jako není to vůbec špatné. Jako úplně se divím. Jsem si říkal, že to bude chutnat nějak takové vodově nebo to. Zajímavé. Tohle lepší, ne? Je takové méně sladké, je takové jako fakt chutná jako silné jantarové pivo, no to red. Úplně jsem se díval, jak se tam dostalo do Lidlu, nikde jinde jsem to neviděl a viděl jsem to i už i v jiném Lidlu, takže v Lidlu se teda normálně koupit za dvacku. Tak já otevřu to třetí. Imperial IPA. Fakt takový, taky dobrý tyjo, fakt takový ty, když třeba si vezmeš takový ty belgický silný, takový ty triple piva, takový ty fakt jako to, tak tohle bych řekl, že to může úplně... V klidu konkurovat, to je to, co ti upadlo, víš? Mně? Dobré. Zkusím to černý. Černý je fakt sladký, ale že jo? Zkus tady to silné. Imperial IPA, tak to je jak to, jak ti to nechutnalo jednou, jak jsi měl tu od Bernarda IPU, že jo? A obaly jsou fakt teda jako na tom zamakali. Jsem odal. Co, nechutnalo ti to? Tohle? Ne. Tady to? To je úplně hned od pohledu. Teda od čo, jako úplně fakt to je... Jak taková ta typická IPA, prostě takový to... To je ne, typická, no. Úplně typická. A potom Oreo je to fakt sladká, no. Indian Pale Ale. Co bys o nich řekl těch pivech, jakoby... Takové neurazí, já bych řekl, že jsou taková piva, co neurazí. Já myslím, že za dvacku dobrý kauf. Jako dobrý, no. Protože tě Lidl nekoufám, tak dobrý kauf. No ještě si teda vezmeš to třetí, kdyby si zhodnotil, který ti chutnal nejvíc z těch všech. On tady to redko mi chutnal nejvíc. Co jsem měl první? Přichází další host. Já nevím, ty, který bych... Sorry. Mě chutná navíc to redko. Ukáž, počkej, půjč mi ho. Fakt. Jako všechny jsou takový, jakoby... Řekl bych, že jakoby na jednu stranu chutnají dostala jako podobně, jako na jedno brdo takový. Každý je o něco jiný v tom, jakoby do kterého směru se... jako ubírá. Ale jsou teda silně jako ba... Už to dlouhé to video. Mě nejvíc chutná to černý. Mě chutná něco černý, co to je? Je to červená. Ale jakoby přitom to zlatý mi přijde hned na druhém místě, jo? Ale všechny jsou fakt docela dobrý, tak to někdy zkuste a díky, že jste se dívali a do dalšího videoblogu. Čau.